Doufám, že není noc. Ahoj lidi, tady, no a je právě. Ahoj lidi, tady Honza. Vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Minecraft. Teď potřebuji se vyspat, takže si zase běhnu do postýlky. A na množství postaví za prvé trampolínu, au, a ještě radě, že to teda stihnu. Tak počkáme do rána, super už je ráno, teď budou hořit. A za prvé našel jsem tátovu tajnou truhlu. Takže skočíme na trůn a tady je máme. Jo. Dneska. Co ty tady? Co ty tady? No. Dneska chci stavět tu trampolínu, takže jdu k tátovi. O, pavouk. A vezmu si tady nějaké slime bally. Ještě tady teda má. Nemá, tak on nemá v truhu. Buď to ve hradu, anebo tady. Ale to se nemá. Tak, dobrý. Už začíná truhla, no jo, 9. Slime block, block, slime, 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 block, block, slime, block, slime. Oh, jetzt mám slime block. Oh, Ježíš se lopatkou, což je dobrý. Tak, teď jdeme na tu trampolínu. Také nějaké tyčky a nějaké dřeva. Jo, tak to bude lehké, akorát ta věščerodě bude trochu těžké. Dřevo, ne. Našlo by to. Tak já si vezmu asi takhle, tak to by mohlo stačit. Tak, to by mohlo stačit. Nějaké styky. 3, 12. To by mělo stačit. Tak. Mám si nějaký žebřík. Tak. Hop. 3 žebříky. Asi udělám ještě nějakých. Tak ještě udělám nějaký styky. Hop. Styky, hop. A žebříky. Hop. Tak to by mělo stačit. Hop. To by mělo stačit tak. Tak jdeme na tu trampošku. Můžeme postavit tady ohradu. No, že to tady vysekám tu trávu. Vysekám trávu. Tak. Tráva, tady bychom to
mohli udělat per 1, 3, 4, aha, došlo, no. Chci udělat 5 patyr. Takže jdu ještě do nějaké věci. A nějaké věci si jdu vzít. Věci. Tohle si ještě beru. Tak. Ne. Jo, tak. Dobrý. Tak, jdeme. 1, 2. Zase počítám schválně. 1, 2, 3, 4. Udělám ještě 5. Hop. Takže ty žebřík. Jež, bylo to. Jež, můžeme skákat. To je trochu nebezpečný, takže bych udělala ještě nějaké bránky. Tak, ještě nějaké bránky. A tak to vyzkoušíme. Hopla. Jak to děláme? Jo, tak tyhle hra. 3 potřebuju a tohle jsou. No tak. Super, 1 bránku. Takhle. To vždycky musím. Tak to. Zaletíme tam. Dostavíme tu a vrhneme si na tu věž čaroděje. Můžu. Ale to je výborný. Hop. To je divný. Ale dobrý. Ležíme na trampolínku. Zavřeme. Kážeme. Hop. Zapomněl jsem zavřít. Hop. Jdeme na tu věž. Já to budu stavět z tohohle materiálu. To si ještě vezmu. A rakou vlnu. To znamená, že si vykraftím nůžky a nastřelám si tady modrý ovce. Nebo bych to každopádně mohl udělat z lapisových bloků. To by taky nebylo špatný. Takže tu si vzít nějaké lapisové bloky. Hop. Asi 2 staky. Ano, na lapisky. Tak. Máme to. Hop. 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 Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. 9.
Ty na lapisové bloky. Ne, nebylo tady? Ne. Tak hledáme ty lapisové bloky. Než tu. Hop, to vystačilo. Takhle 13. Ještě si vezmu tady hodně toho Deep Slate. Ty má tady. Hop. Tak má hodně. Aha, on má jiný. On má jiný kop. Tam pasuje. Super, tak já to udělám asi z tohohle kobu. Víš, jak to vypadá, jo, tohle. Když začíná noc. Ještě se jdu vyspat. Tak. Počkáme do rána. Jo, můžeme jít na to. Myslím, že mám všechno. Dneska postavíme věž, enchanting tam zatím nebudeme dávat. A jeho tu věž postavil někde tady. Tady postavím věž, hop, hop, hop. 1, 2, 3, 4, 5. Super, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tady zase 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Jo, to je velký kruh. 1 patro, druhý patro. Si tady zatím nachystám ty lapisky. No, tak. Tak 2. Teď bude třetí. Tak. Kolik tohle máme? 1, 2, 3, teď 4. O. 4. O, došlo, jo. Oni zatím tohle skupnu a tím to sem. Jdu zatím k tátovi. Jestli to má. Jdeme se podívat. A to je ono. Yes, když tak si pak skočíme na těžit dolů. Tak. Kolik toho je? 1, 2, 3, 4. Bude 5. Tak. 5. A musím si jít dolů natěšit. Tak jdu dolů si natěšit. Ještě jsem to kouknu si.
Jo, takže teď můžeme jít stavět tu věž čaroděje. Tak jdeme stavět dál, tak jdeme stavět dál. Hop, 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 hop. A 6. Tam vyjde enchanting, tam budeme dávat v příštím díle. V příštím díle tam budeme dávat enchanting. Tak, tohle je 6, jestli to dobře počítám. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Teď pošleme, nemáme to. To už nám vyjde určitě. Teda aspoň doufám. To se já nechci jít do dolů. Jo, to nám vyjde. Tak. Tak máme táta, jdem na střechu. Tak. Myslím, že mi to nevyzbyde, takže já jdu ještě si lítnout. Tak. Teď si udělám ty lapisové bloky. Tak. Další lapisový blok. Tak. Lapisový blok. Další lapisový blok. Mám další lapisové bloky. Potřebuji víc lapisových bloků. Jdu vyhnat ty lapisové bloky, udělám jich víc lapisových bloků. Udělám víc lapisových bloků. Tak. O. Lapisový blok. Další lapisový blok. Hop, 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 hop. Hop, hop. Ne! Mohl jsem mít 13. Kůrník. Hop, tam jsem tam. Takže... O!
Tak jo, tak jdeme. Tak pohneme. Šuvilu. Hop. Tak. Musí tady nějaké ještě bloky. Tak. To už tam nechám. Jo. Aha. Pa. Tak. Lehneme si. Tak dobrý. Jdeme na to. Musíme pohnout. Pohnout. O, kurňa. Hop. Tak. No nic, jdu si už nestříhat, to už nemá cenu. A rychle to doděláme a už to ukončím. Aha, já jsem některý totiž přeměnil na červeno. Tak zase. Myslím, že už budu potřebovat jeden stack. Bum. Tak. Tak, hotovo. Teď se možná nemluvu, protože jsem craftil. A jdem na to. Musíme co nejrychleji dostavit věž. Ne. Jo. Tak nic, tak to příště rozstavíme. Doufám, že se vám tenhle part líbil, jestli jo, pošlete like nebo odběr, tak čau, už zase někdy.